máme nový klipy a moje partnerka, která se stará o můj kanál Flagrant Stream, neustále říká více reagovat, více reagovat, více reagovat. Takže, jak vidíte v titlu, že je Vice City, lhal jsem. Dámy a pánové, celý stream bude jenom o tom, že budeme reagovat na Hajzetův podcast u Dušana. OK, má to nějaký skoro 4 hodiny, takže dneska budeme reagovat jenom na to. Nejde vidět drdol. Oh no! Ještě mi budete mít za plešu, no. Takže, Flagane, pusť Fitmana. Jestli dneska budete zlobit, tak budu muset Fitmana pustit. Ano, ano. Takže nezlobte. Nebo víte, co vás čeká? Četíčku, saportíčku? Jdeme na... best of clipy. Svině, je to puk! Daj, kámo! Tak za to už já bych dostal ban, kdybych si takhle chytl péru. Okay. Tak tenhle ten díl asi bude slabý. Ahoj Vojto, jak se máš? Zdravíme tě tady z Kolabu. Co to mám? Dobré, nemůžete mi nikdy říct, ty vole, vypadáš jak kokot, vzpamatuj se. Jako teď to určitě budete psát, ale jako dneska už je pozdě. Dneska už je kurva pozdě, co jste to dovolili? Kamško, proč mi tohle to dovolujete, proč mi tohle to tolerujete, proč mi neřeknete, odcházím, vypadáš jak kokot. Ale jako upřímně, to byly strašný vedra, to byly jako vyloženě ty 35 a já jsem ten ručník potřeboval, abych se utíral. No, to bylo fakt jak v sauně. To byla síla. Čet, zatím máme dneska 32,6 jenom, 32,6. Hej no, čo máš teraz na sebe, vypadáš jako takovou by... Ne. Bo já nemám rád násilí, k násilí se nebudu nikdy schylovat. Jako ve tvojí místnosti to je. No tady během tohohle streamu bylo 35 v mém pokoji, to byl nejhorší den. To byl nejhorší den. Balenciaga triko kedy. Hele, budeme mít stream s Hajzetem, IRL stream z pařížský a ohákne mě, jo. A budeme to streamovat. Že jako vyloženě mě moda nic neříká, ale třeba jako chtěl bych se vidět hezky moderně oblečeného, takže Hajzet tomu rozumí, takže vím, že mě vezme do pařížský a dáme si nějaký rozpočet a že mě ohákne, jo. Až se budeš stěhovat, pořídíš si klimu. Příští týden už se stěhuju do jiného pokoje. Tam klima asi nebude a nebude ani potřeba asi. Hele, do větráku určitě nejdu, protože to rozvíří prach a já mám alergii na roztočení, nicméně nevím, možno. Nevím, možná mobilní klima, co já vím, nevím. U svazmofobie strašně moc nám tady chybíš a doufáme, že se brzy dáš do pořádku, jak psychicky, tak i fyzicky a že se k nám co nejdříve vrátíš, OK? Nezapomeň, že terapie je vždycky řešení, my se na tebe těšíme, nebudu lhát, bavíme se krásně i bez tebe, ale ty tomu vždycky dodáš takovej ten správnej, egocentrický šmrnc, který nám strašně chybí. Vrať se, těšíme se, kluci, řekněte jí něco vy. Jo, jako určitě tady chybí Vojta, škoda, že s náma nehraje, tohle je zrovna hra, kde když někoho nechci poslouchat, tak prostě můžu od něj odejít a díky tomu proximity chatu už ho neuslyším, takže tady bych ho docela strpěl, no. Honzo? Jo, čau. Ty vole, vám na něm vůbec nezáleží. Ajovaj. Če, to bylo strašně slabý. Strašně slabý. Já jsem si připadal, jako bych promlouval k nějakému kamarádovi, který je na léčení, který fakt jako udělal nějaký průser, nebo jak kdyby byl v base. No. No, go away from me, or I call police. Oh shit, já nevím, jestli tohle vůbec můžu ukázat. Já nevím, jestli to můžu ukázat, protože on to z nějakého důvodu Jirkos vymazal na kiku. Může to ukázat vůbec? Tam nic není? Já vím, že tam nic není, ale no okej, okay, ukážu to, to je jedno. Uřík si větrák plus čističku. Hele, co říkáte třeba na takový ty Dyson věci? Ten delmohydratit, nebo jak se tomu říká. Samozřejmě Dyson věci jsou revoluční, jsou drahý strašně, ale takový ty Dyson čistička plus ochlazovač v jednom na ten s tím formaldehydem, nebo jak se tomu říká. Já spíš mám problém s tím, že tam se to musí hrozně často čistit a nějaký něco dolejvat a další věci. Jo? Jaký máte názor na ty Dyson věci? Že on tam je vyloženě nějaká čistička, která v létě ochlazuje a v zimě ohřívá. Názor na to? I don't care. She want cash from me, but I fuck you. Bro. Do. Vítej tady mezi námi. Radex, legenda, děkuju moc. Bro, don't do it. Hey, sorry. Huh? Don't do it. Come on, fuck you. Sorry. Já to rád neumím, prostě, sorry, jo. Ale tohle, ten klip už se řešil hodněkrát, takže... Už se k tomu řeklo všechno, co se k tomu mělo říct. No, divoký španělský výlet. Tohle to je jenom špička ledovce, no.
Tenhle ten ukradený mobil je špička ledovce celýho Novby španělskou lóru. Jinak pod tím máme ještě líbačky, hašiš, prostitutky, jo? 2000 korun pro pasáka od Haničky a tak dále. Takže tohle to je teprve špička. Já prostě nedokážu to dát do kolečka. Jakože... Čer, a dívej. Já dokážu s jazykem cokoliv. Můj jazyček je opravdu mršný. To je hrozně nepříjemný, kámo. Kokte hlavou. Jako takhle. Dáš pusu do kroužku a suneš jazyk podle toho, jak se to naučíš. Pusu do kroužku. Bo já to nechápu, bro, co pověděl, chceš ty kokte. Minus 1500 eura. Já se vždycky opata zastávám, že má neskutečnou auru, ale teď jako minimálně 1500. Vytečně drahé, pořík si Xiaomi čističku s těmi HEPA filtery, ty kok. A co si myslíš, že je tohle? Kámoško, HEPA filter, UV žárovka, karbonový filtr, co si myslíš, že jsem dement? Dívej se, jak mám čistý vzdoušek, jo? To automaticky to tady píše, kolik, jak mám čisto. 0,5! Bo to je 50. Kámoško, dívej se na ten čistý vzduch. 0,5 jenom, jo? Teď to mám na automatickou, ale můžu tam dát klidně biturbo. Turbo! Už to saje. Tak. Oh, ty vole, to je příjemný do... Oh, ty vole, proč mi to nenapadlo dřív? Oh, to je... Oh, to je dobrý. Oh, good. Co píšou moji YouTubeoví diváci na YouTube, kdy bude nějaká hororovka? OK, tak zas nic, jedem dále. Ne ty, ty se vrať. TradeX, děkuji. Tenhle ten klip hoď do příštích best of klip, teda tohleto, no dej to prostě do toho jednoho tvýho videjka. Dívej se. Já tak moc plivu během streamu, jo. I dívejte se, co já dělám během streamu. Vylívám si pivo, jo. To je jedna věc, ale pak fuj! Vám ukážu ještě věc druhou. A sice, jak zaflusená je moje zvukovka. Já tak moc plivu. Já teď především zase budu za úplnýho humusáka, nejenom, že jsem tady totálně spocenej, upocenej, ale ještě budu za prasáka. Fuj, ty vole, čer, já jsem čistotný jinak. Já tak moc Já za to nemůžu. Já si myju vlasy, já se o sebe starám, ale jenom je tu prostě vedro, no. Že to každý snad pochopí, ne? Kde se honí dnuka? Nevím, bro. Ty pičo. Musím změnit nějak ten kamerový úhel, takhle jdou nějak moc vidět ty kouty. Už mě drostlo jednu. Tenhle týpek prostě. Ten už si říká, more, já jsem sem neměl ani chodit, kurva. Prostě, vole. Ano, ano. To, co je v mojí kapse, to, co je v kapse, vidíš správně, ty svině, je to puk. Ano, je tady, je to puk! Já už nevím, jak dlouho se ještě toho Vojty můžu zastávat. Nevím, jak dlouho ještě s takovým lechováním můžu bránit. O, tohle byla asi jedna z posledních kapek úplně. Sorry, Vojto, ale už tě bránit nemůžu. Když přijde, že všechny ty ženský v téhle hře mají... Já se mu snažím pomáhat porazit jeho coke allegations, ale to prostě nejde. Stejnej ksik. A on si to dělá sám. Všechny jsou mrdatelný. Teda ne, všechny ne. Hodně z nich, hodně z nich. Aha. Co ti jebe? Starý, co děláš na trávě? Jsem se pozral teraz. Vojta při streamu strašně řve. No, to je výhoda, to je jako nevýhoda toho mít odhlučněný pokoj. Já si nechci odhlučněný pokoj, abych neřval. Protože já vím, že kdybych věděl, že mě nikdo neslyší, rodiče, šmejt nebo sousedí, vole, já bych byl King Kong, já bych pořád řval jenom. Takhle se ale držím. Kámo, ty jak dlouho to hraješ a jsi prostě strašně špatný furt. To je. Tak je možný, kámo. Mám, no. Dobre. Věděl jsem, že se toho chytí, věděl jsem. Dobre, kámo. Pojebaný slabý do p***i. Jak furt rapuje a furt máš voice cracky, ty kok***, jebli. Jezdíš, kámo, každý den do p***i. 15 rokov rapuješ, kok***, furt ti skáče hlas. Nevím, jestli ta fotka měla zůstat původně jenom mezi námi, ale za tu zradu vám ji ukážu. Kde Pavlík? God damn boy! He disgusting boy! Why he always eating boy? Fucking disgusting mate! Slyšíš červy v prdeli? Já jsem jednou měl kámo hovna normálně. Teda jsem jednou měl červy na hovnech. To jsem měl kámo, když jsme normálně jezdívali k dědovi na katu, tak jsem... Když jsem se normálně vysral, tak jsem pak to se zvukul na to hovna, byly to normálně červíci. Taký malinký bílý a dělali... Dneska nám je vyskočil na Instagramu nějaký reel, kde se vyprávil příběh nějaký ženy, která měla asi jako dva dny v kuse orgasmus permanentně a zjistilo se, že měla, že to
to způsobovali červy, který byli na jejím bodu G. Chtěli ještě chovat, kámo, dělali. Kapete? Já si prdel. Bylo to nechutný, kámo, a mě to úplně jako fascinovalo to koukat. Vždycky, když jsem se vysral, tak jsem pak také, kámo, zapl baterku a koukal jsem se. Takhle já vždycky kontroluju, jestli na hovnech není krev a říkám si, ty vole, uf, dneska ještě není můj den. Dneska ještě není můj den. Ještě nemám raka nebo hemeroidy. On už to ani nehraje. On už to seriózně ani prostě nehraje. Ale tak jako snad už ti diváci jsou na to připravení, ne? Oni už snad s kým počítají, či? Ok. Já vám to nastavím. Oi, Homelanda has me son and killed my wife. Bude zajímavý, podíváme se. A to je taková timeless klasika. Snažím pomáhat porazit jeho coke allegations, ale to prostě nejde. Stejnej ksik. A on si to dělá sám. Všechny jsou mrtvé. Jaký coke allegations, kamo, já tady doslova mám birela. Melichar, kamo, Melichar. Melichar se snaží porazit velo allegations, jo. A, kamo, Melichar na Rock for People. Vojto, já jsem nikdy v životě nebyl ještě ve vrtulníku. Já jsem ještě nikdy v životě nebyl ve vrtulníku. Mám vyklepaný jak Oppenheimer, chápeš to, ty vole s tím vapem, ne? Já říkám, Melichare, já taky jsem nebyl nikdy ve vrtulníku. He ain't lying, he ain't lying. Já jsem fakt nervy z toho. He ain't lying. Já nevím, jestli jsi jenom závislý na nikotinu a teďko si to jako outsourcoval na to vapo. Ne, ne, kamo, já prostě ty vole. Bych někoho zbyl, kamo, kdybych to teďko neměl to a potom... He ain't lying. Jo, ale tak to si ty lidi čeho nalávají, ne? Jsou závisláci. On, to mám štěstí jenom na rokáž, jsou 3 dny, pak prostě přestanu, chápeš? Jakoby dojedu domů, přestanu. To je pravda, ale to jsem udělal. Dojel jsem domů a přestal jsem. Možná se ptáte, měl jsem o víkendu tak vapo? Kurva. To samozřejmě, že měl. Grape ice příchuť, ale jedno vapíčko mi vydrželo výjimečně celý víkend. Takže za víkend jsem neměl ani 40 mg nikotinu. Kámoško, co to je za 2 dny 40 mg nikotinu? To je 20 mg na jeden den. To jsou 3 dvojkový vela. Kdysi jsem dával puk a půl denně. Vole, já jsem dával 150 mg nikotinu. A teď dám jednou týdně, nebo 2 dny v týdnu dám 20 mg. Co to je? Baka! Starlight, upřímná reakce. Claim all. Zase tam budeš schánit M-ko, vzpamatuj se. To Kámoško, M-ko na Colorsech, jo? Když tam každý vypadá jak šaman. Tam chodí buď jenom hippíci, intelektuálové, nebo šamani. Kde tam asi vezmeš M-ko do prdele, když oni tam každý ráno získávají energii tím, že oni sbírají energii z kosmický prány, dělají ráno. Oh, přirozeně aktivuju DMT. Aktivuju DMT zásoby z šišinky. Pak si dám ceremoniální kakao a jsem ready na celodenní tančení na Colorsech. To je typický návštěvní Colors of Ostrava. Ta chybička, no. Kurva. Ne, tak já nevím, že to je nechodí rychlo. Něco chrčí. Tak si povedal, že to je dobré. Že jsou to delfíny, ty demen, že taky to nazvou. Jedna, ale... Kámočko, odkdy jsou na Slovensku tak velký top do nám? 50 euro, co ti je? 8 si povedal, že je dobré. Neříkej mi, že to vydrželi hrát déle jak 2 hodiny. Byla nejdůležitější hra, kterou jsem tenhle ten rok asi hrál. Ono se to mení, ty demen. No však to jsme zobrali tu B8. Byla taková sračka. Říká do svá frajer, co daboval Wim Hofa. Já jsem na to pyšnej. Děkuji za podporu. Děkuji moc. Ty krásko, četíku. What in the hell, chat? Děkuji za support. FIFA Gamery donatnul 19 korun na YouTube. Děkuji ti, FIFA Gamery. Děkuji moc. Že pík mojí kariéry bylo, když jsme s Radovanem byli v Českých Budějovicích v nightclubu ve 2 ráno. Šli Aha. jsme chcát a přišel ke mně fanoušek. Čau kluci, já jsem velký fan. Hele, mimochodem, takhle rozepnul ledvinku a z ní vytáhnul 10 gramů koksu a říká, hoši, celebrity se majou, to je normální. Se jenom čuměl, kámo. Tohle se mi děje pokaždé, co jsem někde v Praze. Mně přijde, že každý druhý v Praze normálně kokešuje. To je šílený. Pokaždé, co jsem v Praze v jakýkoliv hospodě nebo tak, tak normálně tam je nabídka na nějakého toho záchodového koháčka. A tak je chyba, kámo, smradí zase. Letu tam bude ťukat auto, víš co? Nejhorší, víte, co je na tom nejhorší, že on ani není ten, co ťukal. On ani neboukal. Jak p***u zvole. Tak a jako bodyguard byl třeba jenom posunul a nemůže, ale poký dělo, kámo. Když vidíš, že kluko je třeba 6 let a má 10 kilo. To je to, kámo. On se toho skla, ještě k tomu ani skoro nedotkl.
To byl ten druhej. Ale vlastně, jestli bouchal ten vlevo od něj, tak vlastně sejmul dva jednou ranou. Takže vlastně sejmul ho a on zároveň sejmul i toho, co opravdu bouchal na to sklo. Takže to je dva v jednom. Dobrý, jako. BOOM! Holy shit! Kamaráde, to je vůbec jeho telefon, kámo. Jsem fakt netušil, že Speedup Stream začne válku, jako ne začne, ale rozmíchá válku Slavie versus Sparta. Já říkám, že na 100% robil telefon a telefon píči, se by to, jako když jenom tak dvoma prstama, kámo, to není šance, že to nerozbil. BOOM! Kámo. Ty. Ale Hanka toho bodyguarda, ty vybíjený, nespal. Ten MFR prostě nespal, protože se mu neustále, on prostě... Přijďte, prosím, na tu vybíjenou. Jakže jdeš na Red Bull 11, ale na vybíjenou ne. Co je to za blbost? Ne. Ale řekni jim něco. Peníze vám nemůžu dát. Ne. Prostě si takhle podle mě 30krát za noc budí. To dávaj. The second you start getting boners, the whole world starts to get dark. Aleš Modrokourýnek, ano. What are you talking about? Sounds delightful compared to dealing with bloody underwear. Christ. I need to get laid. What the fuck? What's happening? Čo je tohle, takhle ženy reálně, v reálném životě takhle ženy nemluví. Tohle ještě nikdy žádná ženská neřekla. V historii světa tohle nikdy žena ještě neřekla. Možná nějaký edgy holky ve Stormu v Praze, nebo v Helu v Praze, jo, v takovýchhle těch klubech možná, po tom, co si dali M-ko, ale jinak tohle ženy nikdy neříkají. Ty pič, to se má zimo. Čo se vpedali nos, kudy, ale počkej. Ale jako možná, když žena cítí na vás parfém Jean-Paul Gaultier La Male Elixir, tak jako možná by to řekla. Ale jinak nulová šance. To zní jako tvůj problém. Já můžu mít sex, kdy chci. No, vlastně teď už ne, protože Barča nemá auto a poslední autobus do Zbyslavic už odjel. Vzala by taxíka za 600, jenom aby se mnou mohla spát. Neumí to hrát! Neumím. Nikdy to doslova nedohraje. Dívej se, jak se bude, jak to bude zase svádět na cokoliv jinýho než na sebe. Proč mě podepsali pod Slovan Liberec? Patrik Tuří neví, co to je sebereflexe. Liberec! Kámoško, Vice City je doslova 10krát další hra jak Vice City. Prosím tě, používej mozek. Pozor, pan Kapenci umí edity. Pan Kapenci umí něco jiného, než vzít jeden klip a napojit to na další klip. Bacha, ty vole, pan Kapenci. Ten nám roste před očima, pan editor. No jo. Valerie poslala litr Melicharovi, protože jsem si neopravil pej. Valerie, to si ze mě děláš prdel. Jo, ale zase na druhou stranu, doslova můj bratr byl tehda. V ten moment byl top donátor u Hajzeta, můj bratr, vole, můj bratr, který mu dlužím 5 kilo za to, že mi o víkendu uklidil pokoj. A odvedl fakt dobrou práci. Mám trošku podezření, že mu pomáhala mama, ale jinak, jako má 5 kilo v kapsi ode mě. Ukázkovej úklid. Ona psala, chtěla jsem to psát Hajzetovi a neopravil si PayPal. No tak to je, to si ze mě děláš prdel, ne, vole. Co to je, okej, okay, já, hele, mám tady práci, potřebuji opravit PayPal hned teď. Yes! Jedeme! Ok, já si to vlastně frndu, já to kašlu. Já to kašlu, fakt. Ok. OMG! Typická ostravská žena. Ty piču. Yeah! Pleskanej, kámo, zbičovanej, jak neposlušnej! Jo, what the fuck? Tak teď už jsem taky trigger, čmejde, doslova. No. Jáš prdel ze mě, vole, ne? Vole, podporovat, to je zrada. Myslím si, že by se ti ke tvému účesu hodila nějaká ezoterická náušnice. Děkuju, budu o tom uvažovat. Pokusím se najít nějaký hezký náušnice ze Šungitu. Hned, jakmile vypnu tento stream. Vlastní řad, co to je? Kamaráde, bratr z vedlejšího pokoje je momentální hajzetův top...
Pič, to to byl! Axel! Ty vole, kámošku, to je novej žolík. To je žolík, když byl ve svém primu. Hovno, no tak teď už je žolík úplně vyřízený. Nechal by si slízat prdel od holky? Ne. Já ne. Absolutně ne. Jo, a to není teďka, že bych zase, že bych byl jakože ashamed z něčeho. Mně to je prostě no-go zóna. Proč? Prostě no go od kluka. No tak, ale nikdy neříkej nikdy, zvlášť. On prostě, ten hajzet ví, že nasbírá brownies bodíky u dnešních mladých, když bude předstírat, že je homosexuál. Já už jsem ho vyhlásil jako ve frýdlantském pivováru, když seděl vedle mě, jo, a okamžitě přestane ze sebe dělat homosexuál a on toho fakt... Není to proti nějakým pravidlům? Není to proti nějakým pravidlům Twitche předstírat, že jsi homosexuál, když nejseš, jenom abys nasbíral brownies bodíky? Co robíš? Víc leasingu pro mě, přesně tak. Víc leasingu pro nás. Tebe jebe! Kolega! Ty jsi kok! Oh, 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 here we go. Gloria, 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 Gloria! Daj úplně kvůli. Kámoško, co mi to zase padal na kecá za stračku? To je neuvěřitelný. On se směje. Ho rozesmiju vždycky tak neskutečný sračky. Ale fakt, jako neskutečný sračky ho rozesmiju. Pane, nějaký indonéský TikTok? Kámoško, on se podívá na TikTok 15-letýho kluka, který si vymýšlí největší sračky, protože má bujnou představivost a on tomu věří. Něco, já už jsem tušil, že je něco špatně. Jesse je... To je PS dvojkový Hagrid. Jsem s ním mluvil se sousedem, ale já to furt nechápu. Tobě to nedochází? Ty už nejseš dítě. A co nevím? Ten muž, on není tvůj otec. Ta hra crashnula. Skvělý herecký výkon, Vojto. Hitneme 1600 subs, tak možná ještě někdy zapnu třetí mafii. Já tu mafii trojku fakt reálně nedávám. Já už si myslím, dává. Že ani vy si ji nemůžete užívat, ne? Co napsal Wartamer? Dvojka. Jestli Wartamer napsal dvojku, tak to budu streamovat. Protože jestli napsal dva, proč tak existuje velká šance, okay. Že tady okurková sezóna. A to je pro mě super. Okurková sezóna, co tam dělá tenhle ten klip? Tam ti narvu moji brokovnici do tvojí prdele. Okay, če, neposílejte mi Alkana, jak říkáš prostý slova, nemluvíš prostě. Tak jsme se směli, že žiju na to, si ještě myslel, keď si vám toho hodili. Tak to tak, jak jste sám hodili. Čo ty? Čo? A, Dvorson. Děj se, co je to? Ticho. Oni mi říkají chlapy, Houdini, CS dvojky. Kurvo! Mid, push from behind guys, be there, push from B. Že tu chceš zůstat a já chci barvnej svět. Už jsem tu několik let. Let. Můžem ti robit toho? Jak se volá Hype Man? Jak je rudej? Většinou rudí jsou bohatí lidé. Většinou, když vidíte nějakého boháče, tak je vždycky rudej. To je z toho důvodu, že jsem neustále na nějakých dovolenkách na pláži, víš? Maty Special Sear Pikantní salám Červené fazole Kukuřice To nejsem já. Chalapeños. Papričky. Chipotle. Kukuřičný. Nachos. A cheddar. Hej, co to je? No, já mám gola! Ne, vy hovra zasraný! Tenhle týden taky plánuju Brawl Stars stream, by the way. Hajset od Dušana říká, že si začal fetovat. No ne on, to jsem tam ještě byl, když to říkal on. Říkal, že by byl OK s kým, kdybych začal fetovat, že by to neřešil. Tak já jsem tam ještě včera napsal do chatu. Uf, děkuju za povolení. To byla ta jediná věc, která mi bránila v tom začít fetovat, tak jdu na to. Tak jsem prostě začal kůřit to buffu. Můžu něco dělat, můj týmejte! Vám to ještě dá, ne? On dá ještě tři ve... Co ne! Dělaj, on to ještě dá? Aha, to je, počkat, to je tři ve trojka vlastně. Stoj, nejím psa. Pomoh mi! Nesta! Najem mu, ale bombí! Kurv... To kde se zjavil? Nice, vypluje ma. Pod opi... Jaký má klip? Chat, já teď Barču přechčiju, protože ona bude muset zítra hodit na YouTube reakci na klipy a ona nebude vědět, že je tady ten klip, který odmítala hodit na... Všimla si to, napsala mi, že si to všimla, že nejsem zas tak chytrej a že to chtěla vystřihnout, ale že to neudělá, že na to nemá čas. Ty shorts. El Barča. Ne, že mi to převrátí to auto. Když i tak byl sex o víkend, teda... I tak jsme se koukli na film. Dívali jsme se na film Havěť. Ten nový francouzský film s těma pavoukama. Nus to byl. Fuj. Nebo to, co nás čeká.
Proč tam jsou tři lidi pořád okolo, nikdo jiný není funny. Jsme jediní, kdo to táhne tady ten český Twitch. Čet, jestli někdy budu mít s Barčou dítě, tak to musí být dcera. Já prostě nechci kluka. Jestli to bude kluk, tak ho dám jako top donu odměnu.